už nám to začne. Škola zkoumá, co nám v hlavách zůstalo. Jenže léto učí jiné předměty, než je správné skládání slov do věty. O prázdná přece nejvíc vyniká, kdo líp skáče a kdo rychle utíká. Kdo umí hrát čipky a lézt po stromech, kdo připlave rybník až na druhý břeh. Kdo se v noci sos a svíčku nebojí, kdo se v lese nepopíchá o chvojí. Z toho se však v žádné škole neskouší, jsme strašní. Byl do Hinku Jarouši školní muka. Tlačí, tak se všichni žáci mračí. Výjimkou je činí pravý, toho totiž sedět baví. Z kluků, co znám jediný, seděl celé prázdniny. Já se mračím, on se culí, na kantora před tabulí. Čeká, že ho pochválí, kantor se však dopálí. Buď vážný jak jiní žáci, škola není pro legraci. Jedno varování stačí, teď už se i činěk mračí. Ty jako správný žáček, má na židě připínáček. Květa, stalo se to v koncem léta. Jedna věta šla do středa. Zpívala jsem hola, řekla jsem za mě, zpětí kolegy jsem se a všichni dá pokoj škola. Vyběhla na parku, šedla se na parku, po něm zvedla polarku. A tam v okladní parku, čubaj děla na parku, plavala i vyběhla. Cestíš to do školy, jsi cestou krutou, tašku mám plnou knih a hlavu rutou. Tašky doma, že to je kousné, nastrčme před nohu kouzelný kamínek. Zakopnu brusky s ní letí do hlavy a půjdu vesele, skočí mé obavy. Nech se dal do učení cizích dětí. A teď mňouka, přechta, kokrhá a menší. Vrká na mě každý s mouší věkem. Kolik větší umím, kolik hlácem a rekem. A já žasnu, nestečím se divit. Počítám jen, kolik reků budu muset vyživit. Aprílová škola. Nad tím dneska spolu. Aprílová škola. Dvečáři školáky v čele zkoušejí pana učitele. Když domů vědí, přinese si syn vykráká ho za pačes. Jestliže ovšem nemá pleč, všechno je pravda, dáma, ale... Ježek, ničeho nic, tam zmizel ježek. Četlí, nebo zavolí. To znamená, že Aneška a já jsme tady nežiši. Co pak nechci, ty se mají
mají. Dívali si pořád hrají, nemusí je někdo hlídat, jak ve škole žáky, může se jim napovídat. Já budu hrát taky. Já. Jiří Havel, až dnes jsem se dověděla o tom, co kdo tajně dělá. Možná, že mi to trochu může. Nevadí, slyšela jsem, že moře se moří, hoře hoří. Trn se hrne, trno štrne, lečo se léčí, meč ničí. Voda se bude, chodí, chodí, lež si leží, sněžka si leží, divok se dýví, cívka cíví, tuška se tuží, tužovka uží. Cíček jen cíčí a klíč klíčí, rádilo radí, pádlo pádí, kotel se kotí, řetkev se řehí, sedám sedí, len si lení, křen se kření, že to takhle vůbec není. Angličané jsou námořníci a slečny oslovují mix. Co o nich však musím říci, že nedovedou pravopis. Už jejich první omyl je ten, že píšou i a čtou to aj. To jako kdyby psali květeň a vyslovovali to aj. Je mi jich líto, hlavně dětí, co ty s ní mají za dřinu. Já musel napsat jen 3 věty a myslel jsem, že zahynu. Ta hrůza, když se naučíte pár slovíček a na to štrám, a u nich každé malé dítě musí mít rovnou Angličan. Není chytřejší kluk. Já jsem chytrý k pohledání. Představte si, co všechno už vím. Že v Indii žijí Indiáni, že hlavním městem Francie je Řím, že Afriku objevil Jan Amos Komolec, že z Trocnova byl vévůdce Hus, že největší horou na světě je Řík, že klubům ryb se nejvíc hodí šíp, a že nosorožec je tu zedravý pták a název všech žáků nejchytřejší žák. Nedá se nic dělat, je to tak. Tak jsem právě.